Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděli, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Střelci, já vás srdečně zdravím, tedy zrozence od 20. prosince do 18. ledna podle sidelického inekválního zvěrokruhu. Já si tady pro vás míchám karty a uvidíme, co se bude dít v prosinci a v lednu pro vás. Čtyři kupičky tradičně. Tak. Tak se na to mrknem. Jo, málem bych zapomněl podívat se nejdříve na první tematickou kartu. Už jsem tady koukal do karet. Slunce jako takové téma pro ty nadcházející dva měsíce. Tady hodně sexuální energie, hodně radostné energie, hodně životní energie, hodně rozhodování, světlejší stránka žití. A teď, co mě chytlo pozorností a proč jsem se tak na chvilinku odmlčel, byla tahle řada karet. Protože když se na ní nacituju, tak si říkám, tak o čem to vlastně je? Protože tady vidím takovou netradiční jako kombinaci, kde se trošičku proměňuje význam téhle karty, o které já imrver říkám, že to je rozchod partnerů. Ale tady mi úplně chodí, že to je jako upevnění partnerství. Máme tady krále mečů a královnu kalichů. Dvě celku nesourodé energie,
Nicméně díky tomu, že se tady jakýsi muž rozhodne udělat životní změnu, krok, tak vlastně dá si naději, tak se vlastně přiblížíte královně Kalichu. Je docela dost možné, že královna Kalichu je rozvedená, ale zároveň mně přijde, že oba uctívají minulost a zároveň to v téhle kombinaci ukazuje na velmi romantické setkání. A zajímavé je, že nad královnou Kalichu je královna mečů, co znamená, ten muž odchází od královny mečů, od své zákonité manželky a jde vstříc té královně Kalichu. A ta šestka kalichů z toho dělá velmi romantickou záležitost, velmi naplňující, protože chce vyvázat ty dva jako ze samoty. Byť ten král mečů byl v nějakém vztahu, který byl vcelku uspokojivý, nicméně v něm převládaly hmotné záležitosti a král mečů se cítil jaksi nedoceněný. A zřejmě ta královna Kalichu v něm probouzí chuť po změnách, jako které by mohl provést. Jo, který všechny ještě chce naplnit svoje sny, ta královna Kalichu v něm probouzí touhu být tím, kým jsem. Kdežto tady, ta královna mečů prostě honí císaře k výdělkům, vlastně ho tlačí do té pozice starej se. A nepřikládá ruku k dílu. On asi sedí na tom svém trůně, stejně jako císař jistě, ale císař tady je nervní úplně z toho, jak po něm furt něco chce, jak chce, aby něco dělal, aby vydělával, ale vlastně v něm nepodporuje jeho sny. Zjednodušeně řečeno, tohleto je vlastně kombinace lidí, kde žena nepřihlíží ke štěstí svého muže. Takže muž si bude přát stahovat králíky a žena ho bude tlačit, aby prodával starožitnosti v Turnově. Rozumíte mi? Takže vlastně tady je jako kdyby cítit, že ten muž neutíká před tou finanční odpovědností, to vůbec. On utíká před tou ženou, která v něm zadupává ty sny. A tahle královna Kalichů v něm probouzí ty staré vzpomínky a on chce měnit jako najednou ten svět. On chce najednou víc té naděje. A tahle královna Kalichů to ale všechno ví. Ona konec konců s tím králem mečů už delší dobu koketuje. A ona dokonce ví, s kým soupeří. Ale je v klidu. Jako on vůbec to nehrotí. Vůbec jako neusiluje o rozvrácení tohohle vztahu. To se jenom děje. A proto jí přichází jako darem tohleto krásné partnerství, který je završený tady tím radostným, povznášejícím pocitem. A je tady pak ještě tahle dvojice karet, která jako kdyby stála v takové izolaci, kde vlastně se ukazuje na finanční nezávislost té ženy. Ona není jako přítěží pro toho muže a ani on není přítěží pro ní. Jejich síly jsou vlastně vyrovnané, na rozdíl od těch dvou karet, kde skutečně ta královna mečů už jenom sekíruje, komanduje, ale vlastně ruku k práci nepřiloží. Ona bude tvrdit, že prostě vaří a chce mít prostě tohle a chce mít tamto. Je to taková ta nespokojená ženská z té Verichovy pohádky, jak žili ty dva v té lahvi od octa. Jo, jako ona furt do něj jako šťourala, aby něco chtěl víc, jako... Že vlastně je nespokojená sama se sebou, se svým životem. Jo, jak se, není malomocná, já jsem říct, že je malomocná, ale ona je malomyslná, mi přijde vlastně. Že vlastně neumí myslet ve velkém pro sebe. Jako dokáže myslet ve velkém pro sebe, co se týká těch financí, ale rozhodně si nedokáže představit, že by sama něco udělala. Ona je tady vykreslená v těch kartách jako taková zrůda. Jo, ale pravdou je, že ona to tak nevidí. Jo, ona vidí sebe jako dokonalou, organizující, milující, pečující. Jenomže vlastně tomu partnerovi to všechno sčítá za jeden bod. Jo, posekal zahradu, posekal před domem, spravil plot, vyčistil rybník, jeden bod. Ona to všechno sečte jedním bodem. No a on se samozřejmě cítí jako nedoceněný.
Zvlášť proto, že ona chtěla zahradu, ona chtěla mít velký dvorek, ona tam chtěla mít kytky, tam to chtěla mít vysázený, ale nezasázela to, neposekala to a všechno jenom mu to organizuje, aby to udělal. Takže by potřebovala něco trošičku víc z Betty McDonaldový. Jo, pokud jste nečetli Vejce a já. Potřebovala by víc vedle sebe mít možná partnera, který jí zapřahne. Ale ona je prostě rozmazlená. To je to pravý slovo. Rozmazlená. No a teď je otázka, dámy a pánové. V kom jste se našli? V téhle krasotince, v tomhle králi mečů, anebo v téhle rozmazlené holce? Tak jak je vidět, ten výklad nám jenom rozprostřel možnosti. Je docela dost možné, že jste právě tahle rozmazaná holka, které odchází muž a máte si uvědomit, čím jste to způsobila. Nebo jste tahle ta královna kalichů, která už teda jenom si potvrdila, jak to ta královna mečů má a udělala jí dobře, že se tady utvoří partnerství. Nebo jste ten muž, který opouští tu ženu a vy víte, proč a za čím jdete. A teď ještě to vemte jednou a převraťte to úplně na ruby. Toto je muž, toto je muž a toto je žena. Takže ještě takhle. No vidíte, vidíte. Musím říct, že je hodně zajímavý tenhle výklad. Jako oproti jiném se tady vykreslil docela konkrétní problém. Nebo řekněme situace. Konosiel. Vůbec mě to nepřekvapuje, protože Konosiel, tuším teď, že už Střelce točím jako poslední, ale myslím, že je má Kozoroh, jo, že jich má víc znamení, takže toto je ústřední karta víceméně, řekněme, pro siderický kompas na jaký období, na prosinec a leden. Takže Konosiel působí hodně silně, 3x nebo 4x padnul, jo, ve 13 výkladech, to je dost. Takže látka, plankton vyživující duši, přizvi svou pravdu a otevři se jí, přestaň se ničit, dívej se také občas sám sobě do očí, nekuj pikle, nedělej koalice, uvědom si, jak se vážeš na lidi, můžeš být pomalý a lenivý, umožníš tak, aby se tvá duše vyživila hlubší ponor. Takže teď jde o to, být pomalý a lenivý. Výjima. té holky. Ale v každém případě možná, že ona se tak jako necítí, takže já ji nebudu trestat. Konosiel platí pro všechny. Buď holka lenivá, buď taky pomalá, taky vyživ svoji duši, možná to potřebuješ. Ale nekuj pikle, nedělej koalice, nevaž se na lidi, přizvi svoji pravdu, otevři se jí a už se neníč třeba tím vztahem. Třeba takhle. No, o Konosielovi o tom se rozpovídám v intru, které jste už vy viděli, ale já ho budu točit teď, protože mi vždycky vyplyne, o čem má být. Tak jo, přátelé, já se budu těšit naslyšenou v únorovém měsíčním siderickém čtení anebo v prosinci v tarotskopu. A do té doby se samozřejmě uvidíme ještě víckrát. Mějte se krásně. Pa, pa.